začínám jako extrémní hubeňou, ze kterého se stane obří tlouštík. Dokážu vyhrát i soutěž jedlíků. Makáme, makáme, ať to roste. Jasně, paní trenérko, já jedu o 106. Jedem, jedem, jedem. Stačí, konec tréninku, dneska si do toho dal hodně. Jen tak dál. O, moc děkuju, paní trenérko. A co bych si teď měl dát na jídlo? Asi nějaký kuře s rýží, ne? Jo, kuře s rýží, hlavně nejez žádný fast foody, tak zítra. Jo, vidíme se zítra, paní trenérko, nashledanou. Po cestě z fitka se ještě stavím na benzínku a koupím si nějaký ingredience, ať si mám z čeho uvařit večeři. Ona říkala, ať si vezmu rýži. Lidi, koukejte se na ty donuty. Já na ně mám možná větší chuť než na nějakou rýži s kuřecím masem, ale trenérka by se asi zlobila, ne? Kuřecí maso máme tady, ale já nevím, já si asi vezmu ty donuty. Já jí to říkat nebudu a prostě si dám donuty. Snad to na mě nepozná. Doufám, že nepřiberu. Jako tohleto tělo se mi líbí. Takže já si tady vezmu jenom jeden donut. Nebudu se přežírat. Dobrý den, pane, mám tady jeden donut. Dobrý den, bude to 45 korun. Jo, jasněčka, tady máte. Děkuji, nashledanou. Naschle, pane, naschle. Ten donut vypadá opravdu lahodně, já ho ochutnám už teď. Mňam, ten je výborný. Já jsem ho hned snědl celý. Že bych si zašel koupit ještě jeden, no já nevím, já nechci přibrat. No ale trenérka se to stejně nikdy nedozví a po pár donutech nepřiberu. Ten donut byl hrozně výborný, lidi, úplně sladký, takže já si jich vezmu tak 1, 2, 3, 4, 5. Pane, já si beru ještě tohle. O, 5 donutů, to je pořádná nálož. Bude to 225 korun. O, tady máte 250, drobný si nechte, děkuju. Nashledanou. Naschle, pane, naschle, já tady s ním nebudu vykecávat a jdu si s ní svoje donuty. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Já jsem úplně přežranej, lidi. Z toho cukru se mi úplně motá hlava. Po té sladké náloži mi není vůbec dobře. Já si tady asi někde lehnu na zem, protože domů to nezvládnu. Další den. O, lidi, co se to stalo? Jak to, že ležím někde venku? Jo, já už si vzpomínám, já jsem se přejedl donutama. Doufám, že stínu přijít do fitka včas, i když počkat, co se to stalo s mojí postavou, když já jsem měl krásný obří svaly a byl jsem úplně vyrýsovaný a teď už mám nějaký tuk navíc a kde mám svoje obří svaly, no já se zeptám trenérky, snad to nepozná. Ona chtěla, abych si dal kuře s rýží, já jsem si místo toho dal donuty, to snad ne. Už jsem tady, dobrý den, paní trenérko, co budeme dneska cvičit? Děláš si ze mě srandu, jak to jako vypadáš? Co jsi včera dal k té večeři? No, kuře s rýží jsem si dal, paní trenérko, jak jste říkala, a se zeleninou. Pouchala, nekecej, já to na tobě vidím, když jsi přišel o všechny svaly a přibral tuk. Možná trošku, paní trenérko, dal jsem si takový menší cheat meal. Jo, nezdravý jídlo, půlku sušenky. Bouchale, nelži, řekni mi, co jsi zdal. No tak já vám to řeknu. Lidi, doufám, že se nenaštve. Dal jsem si 5 nebo 6 donutů a potom jsem usnul, protože jsem byl úplně přežraný a vyřízený. Omlouvám se, paní trenérko, že jsem zahodil moji postavu, kterou jsme budovali po dobu několika let. Bouchale, já na to nemám. Otoč se a vypadni, tebe už trénovat nebudu a ve svým fitku tě nechci vidět! Paní trenérko, prosím, dejte mi ještě jednu šanci, prosím! Nebouchala, tohle mě zklamalo, otoč se a jdi! Tak dobře, nashledanou, paní trenérko. Ježiši lidi, no tak svoji původní postavu si jen tak zpátky nezískám. Lidi, ani nevíte, jak jsem smutnej. Můj celoživotní sen byl být kulturista a já jsem to takhle zahodil. Co budu dělat? Já už v ničem nebudu profík. Párky v rohlíku, že bych si dal, ale jenom jeden, nechci přibrat ještě víc. Dobrý den, pane. Zdravíčko, co pak to bude, pane? No, já bych si dal jeden párek v rohlíku. Jo, jeden, s kečupem. Dobře, bude to 25 korun. Tady máte. Tady máte párek, dobrou chuť. Díky, díky. Lidi, dám si párek na uklidněnou, to mě trošku uklidní, jo. Jsem takový rozhozený z toho, že mě vyhodila trenérka. Mňam, ten byl výborný. Že bych si dal ještě jeden, jako já vím, že bych neměl, ale kdo to zjistí? Trenérka už mě nehlídá, takže si můžu dělat, co chci. Pane, pane, já si dám ještě jeden. Tady máte dalších 25 korun. Tentokrát s hořčicí. Jasně, pane jedlíku, tady máte druhý párek. Děkuju, děkuju. Dneska si dopřeju, lidi. Mňam, ten byl výborný. Že bych si dal ještě, jako není to zdravý, ale já jsem v tom jezení docela dobrý, tyjo. Pane, já si dám ještě dva.
Vy jste opravdový jedlík, přemýšlel jste o soutěži jedlíku. Soutěž jedlíku? To si ze mě děláte srandu, nebo to myslíte vážně? No takové to jedlíky zde moc často nevidím. Každopádně bude to 50 korun. Jo, tady máte, dejte mi ty dva párky, ať už můžu jít jíst. Tady máte. Děkuju, děkuju. Lidi, jdeme si dopřát. Jeden párek mňam a druhý párek mňam. Jo, tohle je dobrý se takhle přežírat. Není to asi vůbec zdravý, ale co, trenérka mě už nehlídá. O, tady mají i burgery? Dobrý den, pane. Co to bude? No, já bych si dal asi... cheeseburger bych si dal. Bude to 85 korun. Tady máte. Tady máte svůj burger, dobrou chuť. Jo, moc děkuju, lidi, jdeme si dát... Ten je geniální. I když mě už je nějak těžko, potřebuju si dát nějaký pití, že bych si tady dal vodu. Proč bych si dával vodu, když si můžu dát kolu? Tak, piju kolu, mňam. Mě úplně nějak těžko od žaludku, ale dám si ještě jeden burger. Pane, ještě jeden, tady máte 85 korun. Tady máte další cheeseburger, dobrou chuť. Děkuju, tak já ho do sebe nějak nacpu. Jsem úplně přejezený lidi, ale nějak jsem to zvládl. Už docať pryč, jinak mi praskne břicho. Půjdu se asi na chvilku opalovat na pláž, dneska svítí sluníčko a jak můžete vidět, já jsem hodně bladý, takže to potřebuju. Takže já si tady lehnu a jdeme na to. O pár hodin později. Tyjo lidi, jak dlouho jsem tady proboha ležel? Co se to se mnou stalo? Já jsem zase přibral? To snad ne, já jsem měl takovou krásnou postavu a teď jsem takhle maculatej. No nevadí, já si zkusím dát nějaký kliky. Já nedokážu dělat ani jeden klik. No, cvičení už asi na dobro vzdávám, protože tam jsem svoji šanci zahodil. Ale asi si zajdu dát nějakou dobrotu. Tady to všechno začalo, donuty lidi. Moje nová etapa života, přejídání se. Já si jich vezmu tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 donutů si vezmu. 10 donutů, co bych si mohl pak ještě dát, jo. 4 zmrzlinky, tak. A pak si tady ještě vezmu pár sušenek. Dobrý den, pane, mám tohle všechno. Dobrý den, bude to 1057 korun. Tady máte, pane. Děkuju, nashledanou. Nepřibral jste nějak o té doby, co jsem vás viděl naposledy pár dnů zpátky? O tom se vůbec nechci bavit, naschle. Nevím, co si to dovoluje říkat mi, že jsem přibral. Já jsem jako trošku přibral, ale jenom minimálně. A teď to jdu všechno zvládovat. Rychle donut, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. Teď si dáme ještě zmrzlinky. Další. Mňam, sušenka! Lidi, takhle jsem hodně dlouho nebyl přejezený. Mě se úplně motá hlavě mi na zvracení. Ale víte co, jeden donut ještě zvládnu. Dokud mám peníze, tak se budu přejídat. Vezmu si ještě takhle 5 donutů. Pane, já jsem si tady ještě něco zapomněl. Ano, pane. Nemáte to všechno pro sebe, že ne? To je docela nezdravé. Se takto přejídat. Co vám je do toho, pro koho to mám? Tady máte prachy a nashledanou. Pardon. No já si myslím pardon. Lidi, co je mu do mýho zdraví? Já vím, že to není zdravý, ale co? Ta soutěž jedlíku mě docela láká, takže si dám takhle všech 5 donutů. Mňam. A asi si půjdu koupit nějaký tričko, protože takhle obtloustlej bez trika nevypadá moc dobře. Tak, lidi, co říkáte na moje nový tričko? Já si myslím, že dobrý. Počkat, přijde to jenom mně, nebo já jsem zase přibral? Mně už se úplně těžko chodí. Nazdar, tlouštíku. Kdo to? Jaký tlouštíku? Takhle se mnou mluvit nebudeš. Utíkáme. Já skoro utíkat nemůžu, jak jsem těžkej. Koukejte se na ten burger. Mňám, na ten mám obří chuť. A tak jsem se vydal do McDonaldu. Ten burger vypadal opravdu lahodně. Já si myslím, že byl z mekáče. Jdeme si něco dát. Dobrý den. Koukněte se, kolik je tady jídla. Dobrý den, pane. Dobrý den, co to bude? No, já bych si dal nějaký pořádný burger. Ano, extra velký burger, bude to 135 korun. Tady máte, pane. Tady máte burger. OK, já ani nebudu vycházet ven a hned si ho sním, lidi. Mňam.
Je mi docela těžko od žaludku, ale ten burger byl výborný. Hele, pane, nešlo by. Já si dám dva. Jo, ještě další dva. Dobře, jak si přejete platit? Tentokrát zaplatím v hotovosti. Tady máte. Tady máte burgery. OK, teď už to půjdu sníst ven, lidi, ať si nemyslí, že se přežírám, protože jako nechci, aby mě odsoudil, jo. Takže já si dám jeden. Jako dává mi to opravdu zabrat se takhle přejídat. Dám si ještě další. To je fakt síla se takhle přejídat. Moje tělo to nezvládá. Hle, šéfe. Ano, pane, co si přejete? Nepřemýšlel z toho soutěži jedlíků. Čekám tady na kamaráda a viděl jsem, jak jste snědl 3 burgery během pár minut. Vy máte opravdu talent. Jo, on není první, kdo mi to říká. To myslíte vážně, pane? Soutěž jedlíků a to jako probíhá, co tam můžu vyhrát? Soutěž jedlíků můžete vyhrát až 10 milionů korun. 10 milionů korun za to, že se budu přejídat? OK, a kdy to bude? Můžu se zeptat, to je jako každý den, nebo jak? Ne, je jenom jedna ročně, ale bude hned pozítří. No tak to mě tam možná uvidíte, pane, děkuji za info. Lidi, to zní dost dobře, ale já musím ještě trénovat jezení, já nejsem tak dobrý. Já si dám ještě pár hamburgerů a nějaký šejky. Jdu si pořádně dopřát. Doufám, že mě nepotká trenérka, ta by mi asi vynadala. Dobrý den, pane, já si dám ještě další 4 burgery a 2 šejky. Dobře, pane, bude to 750 korun. Tady máte. Tady máte vaše jídlo. Dobrou chuť. Jo, moc děkuju, pane. Teď si to s ním už vevnitř, ať se na mě nekoukají lidi. Tak, dám si šejky. Jeden, druhý. A teď ty burgeríky. Ňam. Tohle je geniální. Zbožňuju tenhle život. I když skoro nedokážu ani chodit. Asi to není zrovna nejvíc zdravý. Půjdu na pláž a chvilku si odpočnu, lidi. To přejídání je celkem těžký. Nečekal bych, že tohle někdy v životě řeknu. Nebo že bych se zašel schladit do vody. Není to moje trenérka, budu dělat, že ji nevidím. Protože tohle by mohlo být dost trapný. Bouchale, jsi to ty? Jo, jsem to já, paní trenérko. Jak pak se máte? Bouchale, co se to s tebou proboha stalo? Ty jsi přibral tak 40 kilo. No, trošku jsem přibral, ale to je asi voda. Jsem jedl hodně soli. Bouchale, když jsme se neviděli týden a ty jsi přibral tak 40 nebo 50 kilo, seš ostuda mýho fitka. Paní trenérko, nebuďte na mě tak zlá. Styď se. Lidi, proč je na mě tak zlá? To je strašný, já vím, že jsem trošku přibral jenom malinko. Já si musím dát nějaký jídlo na uklidněnou. Já to jinak nerozdejchám. Já to jinak opravdu nerozdejchám. A nebo dostanu infarkt během vybíjání těch schodů. Potřebuju burger nebo hot dog. A to hned. Pane, dobrý den. Dobrý den, co to bude, mladíku? Dal bych si 5 hot dogů. Dobře. Tady máte peníze. S čím to bude, hořčice nebo kečup? Obojí, pane, obojí. Tady máte. Lidi, já se potřebuju uklidnit. Ta trenérka mě opravdu rozhodila, takže já si jdu dopřát. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Už se cítím o něco líp. Půjdu si na chvilku sednout. Další den. Vzhledem k tomu, že soutěž jedlíku je už zítra, tak já jdu dneska pořádně trénovat. Zajdu si do mekáče a dám si, ještě nevím co, lidi, ale hodně se přejím, protože já tu soutěž potřebuju vyhrát. 10 milionů to chce, já už skoro nemám prachy, já jsem teď bez práce. Dobrý den, pane. Dobrý den, co to bude, pane? Sluší vám to? Trenérka mi říkala, že jsem přibral tenhle sympatiák, mi řekla, že mi to sluší. Super. No, dal bych si 15 hamburgerů, 7 milkshakeů, velkých. Potom bych si dal ještě nějaký cookies, tak troje, a kolu. Kolu zero, jo, ať nepřiberu, zero. Dobře, bude to 5453 korun. Zaplatím kartou. Díky, chvilku si vyčkejte na jídlo. To musím čekat, já jsem to chtěl sníst hned. Počkat, tady někdo něco nedojedl, tady někdo nedal nugetku. Tak. Lidi, je to trošku nechutný, že dojídám cizí jídla, ale co, tak tady se napiju trošku koli, tam jí moc nebylo. Pane, už je to připravené. No konečně, tak, díky. A jdu si to hezky sníst, lidi, v klidu si to jdu sníst. Tak, dám si burgeríky, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý. Já už nemůžu. 14. 15. A teď ty šejky. Piju.
Mně tak těžko. Já si potřebuji zajít na záchod. A to co nejdřív. Kde jsou pánský? Tady. Rychle jdeme. Rychle. To je úleva. Tak lidi. Jdeme pokračovat v jídlu, nebo co bych mohl dělat? Já vlastně nemám co jiného dělat než jíst. Pane, já bych si dal ještě další burgeríky. Omlouváme se, ale čekáme, než nám přivezou zásoby. Budete muset pár hodin počkat. Děláte si ze mě srandu? Naschledanou, na vás nemám nervy. I když bych si mohl zajít na chvilku lehnout, jo, není mi moc dobře. Pane, tady nemůžete ležet. Co, kdo to na mě mluví? Já hned jdu pryč. Tyjo lidi, já jsem usnul tady někde na asfaltu. No jdeme zpátky do toho mekáče, jestli už tam nemají další burgery. Počkat, já jsem zase přibral. O můj bože, mně už se to břicho ani skoro nevleze do kalhot. A už nemůžu skoro ani chodit. Každopádně soutěž jedlíku je už zítra a já jim musím vyhrát. Nic jiného nepřipadá v úvahu. Já dokážu svojí trenérce, že v něčem nejlepší jsem. Není to sice fitness, ale je to jezení. Ještě předtím si ale dáme pár burgerů. Přece jenom musím trénovat, ne? Trénink je důležitý. Dobrý den, pane, já bych si dal ještě 10 megaburgerů. Dvojtou, nebo víte co, trojtou porci masa. Dobře, pane. Já jako nemám vám do toho právo co mluvit, ale nepřibral jste za posledních pár dní trochu. Hele, jestli nechceš, abych zavolal tvýmu manažerovi, tak mi dej slevu 15% za to, co jsi mi řekl, jo? Tohle si ke mně dovolovat nebudeš. Pardon, pane. Dám vám gratis 3 burgery, ano? Jo, dobře. Platím opět kartou, tady máte. Děkuji. Tady máte burgery. Naschledanou. 18 burgerů, lidi. To je porcička, jdu si to sníst ven. Tak jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý, čtrnáctý, patnáctý, šestnáctý, sedmnáctý, osmnáctý. Hoho, já už to jim jako jednouvky, let's go. Příprava na můj velký den byla u konce. Jo, přesně tady bude ta soutěž jedlíku. O můj bože, tady už všichni jsou až na mě. Rychle musím na své místo. Dámy a pánové, vítám vás všechny u soutěže jedlíku. Každý z účastníků má před sebou 50 burgerů. Ten, kdo je dokáže sníst všechny v nejkratším časovém limitu, vyhrává 10 milionů korun. Přeji štěstí a dobrou chuť všem zúčastněným. OK, lidi, za chvilku to bude začínat. Koukejte se na to, tady jsou docela dost zajímavý soupeři. Doufám, že to vyhraju, jinak jsem selhal. 3, 2, 1, teď soutěž může začít! Můj bože, lidi, můj bože, dává mi to docela zabrat. Každopádně já musím hlavně jíst. Pokračujem vězeň, pokračujem! A máme tady prvního člověka, co vypadl, pane. Vy už se nemohl, nebo co? Zdávám to. Každopádně ještě 5 soutěžících zbývá. Lidi, dobrý, jeden vypadl. Koukejte se na to, ten týpek kterou sebe úplně láduje. A ta ženská si k tomu vzala pivo. Ne, já to nemůžu prohrát. Pokračujem. Jíme! A další soutěžící je venku. Pane, jak pak se cítíte? Jsem přejezený. Je mi špatně, jdu spát. Už zbývají jenom 4. Pokračujem vězení, lidi, pokračujem vězení. Už zbývají jenom další 3 lidi, to bych mohl vyhrát, jíme, už mi to tady ubývá, ale já už skoro nemůžu, mě praskne břicho za chvilku. Madam, proč jste se rozhodla soutěž ukončit? No víte, mě už je opravdu špatně od žaludku, myslel jsem, že to zvládnu, ale nezvládám. Děkuji, že jsem se mohla zadarmo najíst. Jo, to nebyl problém, madam, už zbývají jenom 3 soutěžící. Tyjo lidi, že bych to doopravdy zvládl, pokračujem vězení, pokračujem, let's go! Madam, jste v pořádku, přejete si pokračovat? Asi ne, je mi opravdu špatně. Už zbývají jenom 2 soutěžící, do toho! Lidi, mě už tady zbývá jenom poslední burger. Ham, všechno jsem dojedl. A máme tady vítěze, jak pak se jmenujete, pane? Já se jmenuji Bouchal, jo, vyhrál jsem. Právě jste vyhrál 10 milionů, jste nejlepší jedlík v Los Santos. Lidi, za tohle si zasloužím like, já jsem vyhrál soutěž jedlíků v Los Santos. Děkuji vám za sledování videa.